Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Jmenuji se Michal Fiala a v dnešním díle vám ukážu, jak a kdy můžete pomocí svých chatbotů posílat hromadné zprávy. A psal jsem, tuším, že 14. březen letošního roku 2020, kdy Facebook vydal obrovskou restrikci, to na obrovské omezení, a vlastně zakázal svévolně posílat zprávy komukoliv chcete. Dřív to fungovalo tak, že jste se sbírali nějakou databázi si a tu jste oslovovali. Bohužel mezi váma poctivýma podnikatelama existovali i spameři, kteří prostě pomocí různých praktik sbírali kontakty a následně je spamovali. A kdyby tohle pokračovalo dál, tak celá platforma Messengeru a chatbotu je neudržitelná a stane se z ní v podstatě druhý, nechci říct úplně e-mailing, ale v podstatě to povede stejným směrem, kdy to začne padat do spamu, do hromadných zpráv a tak dále, tak dále. Jelikož Facebook nad Messengerem kontrolu má oproti e-mailu, tak nastavil tyhle ty pravidla, tyhle ty restrikce, které bych chtěl hrozně zdůraznit, že jsou obrovskou výhodou. Protože díky těm restrikcím můžete a platforma Messengeru bude udržitelná dlouhodobě. To znamená, veškeré strategie, veškeré chatboty, veškeré úsilí, které do Messengeru vložíte, a se vám samozřejmě bude vracet, a nebo je to nejen to nástroj na jeden rok, ale je to nástroj na několik let dopředu. Možná desítky, možná stovky, ale samozřejmě tak daleko nevidí nikdo. A tohle by bylo úvodem. Pojďme si teď říct, co vlastně ty restrikce jsou, jaký jsou ty restrikce a co znamenají. A ve zkratce řečeno, Facebook nám od března roku 2020 zakazuje svévolně rozesílat hromadné zprávy na kohokoliv chceme a můžeme hromadníma zprávama oslovit pouze lidi, kteří byli za posledních 24 hodin aktivní. Jinými slovy, jsou v takzvaném 24-hodinovém okně. To znamená, 24-hodinový okno, je doba, po kterou můžeme člověka oslovit jak komerčníma, tak nekomerčníma zprávama naprosto svévolně, naprosto nekontrolovatelně. Po uplynutí tohoto okna jsme dříve mohli používat broadcasty, takzvané hromadné oslování, už jsme ty dotyční mohli oslovit pouze nekomerčně, to znamená zprávy, které nejsou komerčního a prodejního charakteru, a mohli se pokračovat. Tohle možný již není. A aktuálně máme několik možností, jak člověka oslovit. Začnu tou nejzákladnější. Krom Messenger zprávy můžeme kohokoliv prostřednictvím ManyChatu, kdykoliv, jakýmkoliv sdělení, oslovit pomocí mailingu. To je možnost číslo 1. Možnost číslo 2 je použití takzvaných speciálních tagů. Co to jsou vlastně speciální tagy? Jsou to 4 výjimky, nebo 4. Každou zprávu můžeme označit takovým speciálním štítkem, ty jsou 4. A každý z nich zahrnuje několik výjimek. A já je tady zmíním. Jsou to Confirm Event Update. A tenhle je důležitý pro nás, protože tenhle ten tag můžeme použít, pokud správně člověka přihlásíte na webinář, nebo na školení, nebo na jakoukoliv akci, tak můžete použít tenhle tag. Důležité je ho správně přihlásit a řídit se platnýma pravidlama. Důležité je říct, ve Facebooku existuje presumpce viny. To znamená, pokud vás Facebook zařízne, od vás kdykoliv může zaříznout, tak vy musíte dokazovat, že jste ty pravidla neporušili. Proto je hrozně důležité ty pravidla dodržovat a řídit se jima od začátku a nastavit si ten biznis tak, jak potřebujete. Pokud chcete pomoct nastavením biznisu, mrkněte na stránky ChatBuilders, mrkněte na můj Facebook, otvíráme teď program ManyChat Business Suite, kde krom modulů těm lidem budeme dávat i know-how, aby předcházeli těm chybám. Druhý tak, který tam máme, je post-purchase update. Tenhle ten tak můžeme využít potom po nákupu dotyčného uživatele. Nemělo by se to používat pro posílání nějakých upsellů a crosssellů, to znamená, tady máš voucher, ale spíš to slouží pro kontrolu stavu, v jakým je objednávka, po případě nějaký doplňující informace. Třetí tak, který lze využít, ale musíte hodně opatrně s nimi, je account update. Tenhle ten tak jde teoreticky využít pro všechny lidi, kteří jsou ve vaší členské sekci,
Problematika členských sekcí je obsáhlejší, složitější, nebudu tady úplně rozebírat do detailu, ale nicméně tenhle ten tak v našich podmínkách marketingově lze taky použít, je taky výborný. A čtvrtý tak je takzvaný human agent, tenhle ten tak využívá manager live chat, díky kterému můžete člověka oslovit až 7 dní zpátky s jakoukoliv zprávou, prostřednictvím právě, ale nějakého člověka, který komunikuje skrze API. Takže typicky je to live chat v ManyChatu. Tak, tohle jsou výjimky, tohle jsou 4 taky, které můžeme použít. Už z těch výjimek je patrný, že pokud to s Messengerem myslíte vážně, tak vás to zase tolik neomezí, protože ty největší, řekněme, příležitosti marketingový použít můžete, akorát je musíte správně použít a správně je uchopit. Další z výjimek je takzvaná one-time notification. One-time notification funguje tak, že vy kdykoliv, během jakýkoliv komunikace s vaším subscriberem, to znamená s člověkem, který je u vás chatbotovi, můžete ho požádat o tuto jednorázovou notifikaci, on ji odsouhlasí, a v ten moment mu kdykoliv, třeba za rok, za dva, za 10, můžete poslat jakýkoliv sdělení, komerční, nekomerční, je to celkem jedno. Ale smíte mohu poslat pouze jednou, protože on vám dal souhlas pouze jednou. Zase to můžeme využít typicky, když budeme mít třeba nějaké školení a rozešleme poděkování za to školení. To by šlo k tomu použít a k tomu by šlo použít druhý tak, který jsme si řekli, to znamená post-purchase update. To si myslím, že je naprosto v pořádku. Můžeme toho člověka požádat o one-time notification a říct mu, chceš dát vědět, až budu pořádat další školení? Ano, chci a máte souhlas kdykoliv kontaktovat. Tady vidíte, že ty omezení nejsou nějak drastický, pouze chrání tu platformu. Takže takový ty zkratky a ty lehké cestičky pro uživatele, pro podnikatele, který hledají obrovský nával, jak spamovat lidi, ty jsou schovaný, ty nelze použít, ale musíte si hledat svůj nástroje. A ty nástroje jsou svoje cesty. A ty jsou tak udělaný, aby ten člověk na druhé stránce byl spokojený, aby vám vždycky dal souhlas. A vy v podstatě, když to dobře používáte, tak ten nástroj je obrovsky silný. Protože většina podnikatelů se těma změnama neprokouše a neřeší je. Tak. A jaký další možnosti máme? Máme typicky broadcasting. Broadcasting fungoval dřív. Už jsem říkal, proč teďko nefunguje v té podobě, jak jí fungovalo. To znamená, jsme mohli pomocí broadcastingu vytvořit zprávu a odeslat je na všechny. Dneska tu zprávu doručí Facebook pouze lidem, kteří byli aktivní za 24 hodin, anebo pokud ty zprávy jsou označeny některým tím tagem, který jsme si tady řekli. Pomocí broadcastingu lze i posílat e-maily. Lze dělat složitější podmínky, to znamená, vy můžete nastavit takový broadcasting a v ManyChat Business Suite to učíme, kdy se nejdřív zjistíte, jestli ten člověk je v Messenger okně, to znamená, můžete poslat Messenger zprávu a pokud není, tak mu pošlete e-mail. Jo, tohle to lze nastavit všechno v sekci broadcasting. Novinka, nebo ono to není novinka, ale poměrně nová záložka v ManyChatu, jsou tzv. Paid message, jsou to vlastně sponzorované zprávy, které primárně čerpají kredit z facebookových reklám. Pomocí sponzorovaných zpráv můžete oslovit kohokoliv chcete, jakýmkoliv sdělením, komerčním i nekomerčním, nicméně ta zpráva je placená. Ta zpráva stojí halíře malý koruny, takže to není nic složitýho a pokud máte databázi, o kterou chcete pečovat, tak tyhle zprávy používejte, protože za rozesílku, která vás stojí 200 korun, získáte prostě spoustu muziky a vlastně nahradila dosavadní broadcasting. A myslím si, že jsem na nic nezapomněl. Tohle jsou veškeré možnosti, které máte. Důležitý, co jsem, chci zmínit ještě jednu věc, kterou už jsem zmiňoval, je presumpce viny, která bohužel ve Facebooku funguje. To znamená, neporušujte pravidla. Facebook vás může kdykoliv zaříznout. Posílejte zprávy tak, jak je máte posílat. Pořádejte webináře skrz Messenger tak, jak je máte používat. Používejte všechny, ať jsou to komentářový tool, jakýkoliv tool v ManyChatu, tak, jak se mají používat, protože jednak si zajistíte, že ty dotyční uživatelé nebudou na vás naštvaní, to znamená marketingově je to správně, a zajistíte si, že tam nebude problém ze strany Facebooku. To by bylo z tohoto videa pro tento týden všechno. Uvidíme se pravděpodobně zase za týden u dalšího videa. Mějte se krásně a budeme ve spojení.